Čau, dnes lidi, tady je tno. já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox a dnes tady máme opět další předmět zadarmo. Máme tady takovýhle autobus ve tvaru fotbalového míče na americký fotbal samozřejmě, jo jo. Takhle to vypadá, je to na rameno, takže kdo si to chcete získat, není nic jednoduššího, než jít do této tý hry. No a tam si povíme, co dál. Jdeme na to. Paráda lidi, jsme ve hře, máme tady rozestavěný tycoon od minula a jediný, co potřebujete udělat, jo, dojdu si tady vybrat nějaký prachy, jestli mi tady zbyly, díky moc, půjdete dovnitř jakoby vašeho stadionu, tady klepnete na edit, dáte si tohleto kladívečko, dáte si dekoraci a tady máte obrovský Big Bang, který si můžete koupit. Takže na něj jednoduše klikneme a umístíme ho kamkoliv, jest a je to máme badge a dostáváme i ten autobus ve tvaru míče Double Decker NFL. OK, to je všechno lidi. Já budu rád, pokud mě nedebíráte, když tam hodíte odběr a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Čus bus autobus.